Monika Absolonová. Mohu ti nalet trochu vody? Můžeš, prosím tě, jak jsem mluvil o těch knoflíkách. No, tak máš nějaký přesla s knoflíky? No, teď mi právě jeden upad. Upad knoflík. Počkej, já jsem stála v zákulisí, já jsem těž přemýšlela, co si, když jsi mě jako pozval, co si vezmu na sebe. A to je totiž vždycky jako důležitý. Ty mám pocit, že jako nemám pochopitelně nic na sebe, navíc se do poloviny věcí jako stále nevejdu po porodech. Ale našla jsem tohle, který se mi jako strašně tady tu hazuku, která se mi jako moc líbila a zjistila jsem, že nemám tady, že mi upadaly knoflíky, takže jsem včera je našla. Ano. Právě máme taky doma ne šuplík, ale krabičku, kde jsou, zjistila jsem, že tam je strašně knoflíků, věcem, který vůbec nevím, že jsem někdy měla, ale nechala jsem je tam. To je důležitý schovávat. Ano, nicméně jsem je jako našla, přišila jsem a teď jsem, jak si o těch knoflíkách mluvil, tak já jsem tě vzadu poslouchala, začala jsem a najednou mi zůstal v ruce, takže tady mám jeden knoflík, který budu asi šít zítra, anebo ho dám zase do té krabičky. Funguje to. Prosím tě, já teda, když už ty navazuješ na začátek, tak když jsme stáli v zákulisí, ty jsi udělala něco. Nějaký rituální gesta. To není rituální, no tak jako je to můj. Vstávala, klekala k zemi, něco dělala křídou, říkala satane, ústup nebo... Ne, já jsem pověrčivá. Jo. A vždycky, když vstupuju na jeviště, většinou teda, když mám koncert nebo hraju představení, tak prostě potřebuju, já jsem dřív nosila různý jako talismany, který, když máš dobový kostýmy, tak nemůžeš mít. Dřív jsem nosila třeba Madonku od dědy, když jsem se narodila. Tu nemůžeš mít prostě k dobovýmu kostýmu, nemůžeš mít vždycky. Takže jsem potřebovala něco, jako abych měla u sebe. Takže jsem měla třeba různý kamínky, které jsem různě měla v podprsence. A netlačí to? No tlačí. Tlačí, ale... Je to celý úplně k ničemu. Ale víš, že máš ten talisman. Ano, tak pak jsem jako vymyslela, že je jako lepší, nebo jsem ho třeba pak zapomněla a byla jsem z toho úplně na nervy, že to jako nemám. Takže když to zapomeneš, tak nehraješ? No, měla jsem ty tendence, hrála jsem, ale měla jsem pocit, že určitě se to celý pokazí. Ano. Takže jsem si vymyslela takovou jako věc, že klepu. A klepu, když jdu s někým na jeviště, tak klepu na toho partnera, na sebe, na hlavu, na zuby a na zem. Jo, ty partneři to dávají. Jo. Hraju s Filipem Blažkem ve Studiu 2 činohrou duety. Teď jako nově s Filipem jsme se znali, ale nikdy jsme spolu nespolupracovali. A ten na začátku byl překvapený, ale on má taky svoje taky, rituálky. To máte všichni tam takhle. Nevím, jestli všichni, ale Filip to má taky trošku podobně. Takže máme jako jednak já ten svůj, on pak ten svůj, pak dohromady se objímáme. Je to takový jako vtipný. Prosím tě, ty jsi tady jednou zpívala, já si tě tady pamatuju. Kde tady? Tady zpíval Karel Gott? Ano, tady jsem dokonce měla tu čest dvakrát zpívat s panem Gottem. Tak já jsem jenom rád, že jsi se vrátila do toho správného sálu. Já jsem taky ráda. Akorát, když jsem sem přišla, tak mi bylo trošku jako smutno. Dělala jsem tady před rozhovor pro Primu a tenkrát jsem tady taky dělala rozhovor. A... Jo, zase ty sem chodíš, Gott sem chodí zpívat, ty sem chodíš dělat rozhovory, dobře. Já jsem zpívala s Kájou, ale ještě jsem tady dělala nějaký rozhovor jako o něm. Tak je to takový jako zvláštní. A tak pro tebe to vůbec byla významná figura, ne? Pokud vím, takový symbol Vánoc. Tak teda pro koho to nebyl symbol Vánoc? Já si právě myslím. Já myslím, že pro generaci lidí, kteří se narodili v roce 76 a trošku více, trošku míň, tak Karel byl jako jednoznačná. Takhle po válce, pro všechny, co se narodili po válce. Ano, ne, tak i Karel byl jako ohromná ikona, myslím, pro mojeho Kájovi. Tak Karel byl ohromná ikona, já jsem pochopitelně si ho jako vážila, respektovala, znala jsem jeho písničky, akorát se pak stalo, že když jsem začala fakt jako zpívat i já, a tak zaprvé jsem se s ním potkala, když jsem vydávala první single a on mi tenkrát dal takový dvě krásné rady, kterých se snažím držet doteď. A pak jsme se začali potkávat, dokonce já jsem získala dvakrát skoka na roku ve Slavíkovi, všichni mají ve Slavíkovi ptáka, jenom já mám žábu, takže mám dvě žáby doma a pokaždý mi tu žábu předával Karel, takže to bylo pro mě jako důležitý. Ale co se stalo u mě, je, že nějakých 20, já zpívám od 16, nějakých 20, už jsem teda jako zpívala a vlastně moje maminka vždycky na Štědrý večer pouštěla toho Karla. Mm-hmm. Od malinka, co já si pamatuju, prostě vždycky Štědrá večeře, šel Karel. No, a já jsem najednou v těch 20 zjistila, že bez něj jako nemůžu bejt. A vždycky, když jsem měla nějaký jako třeba citový problémy nebo nějaký, tak jsem si pouštěla Jsou svátky. Pouštěla jsem si je třeba v červnu. A... Takže 20 let si pouštěla Jsou svátky. Ano, jo. A třeba jsem si je pouštěla, když si pamatuju,
Jednou jsem jela z nějakého jako mejdanu a byla jsem taková jako citově vyprahlá, pustila, protože jsem tam měla toho Káju v autě, takže a vezl mě pán jakože odvoz vozu, protože jsem byla trošku opila, takže jsem tam pustila Káju a já nevím, kde to bylo, bylo to mimo Prahu, to není důležitý, třeba 30 kilometrů a já jsem těch 30 kilometrů non-stop pouštěla Jsou svátky v tom nějakém červnu nebo červenci a pak mi druhý den se vozoval kamarád po dlouhý době a říkal, Moňo, to, že jsi prdla, jako vím já, nemusí to vědět každý. Já říkám, co jsem udělala? Ty jsi si včera jako hodinu a půl pouštěla Jsou svátky a po každý si plakala nebo si se smála. Já říkám, jak to víš? No, já jsem si to moc jako nepamatovala. On říkal, říkal mi to taxikář a byl z toho dost překvapený, že tohle, jako, že zažil spoustu věcí, spoustu přání, ale aby někdo v červnu poslouchal vánoční písničku od Gotha a různě se smál a plakal, takže to jako nezažil. Takže, ty se teda u toho buď jako směješ nebo pláčeš? No tak mě to jako dojímá strašně a pak mi to zase přijde jako hezký, tak jsem jako u toho šťastná. No nic prostě, takže tohle ve mně zbuzoval Karel a pak jsem měla jako velkou radost, že jsem měla tu čest s ním odjet vlastně dvě turné, nebo ono to jedno se protáhlo na dva roky a dokonce jsem s ním naspívala dva duety a jako jakýkoliv setkání s ním pro mě byla ohromná radost, protože on kromě toho, že byl fantastický zpěvák a velmi jako příjemný společník, tak s ním byla i velká legrace. To je pravda. Počkej, tak ale tohle to je poprvý. A co budeme slavit svátky bez Karla Gotha? Vlastně druhý. A mimochodem, komu budeš pít Vánočku? Ty jsi prý dodávala na Bertramku. Kdyby jsi někdo potřeboval Vánočky, tak Monika Absolonová jich peče 18 takhle, ročně. Takhle to úplně jako není. Ne, že protože minulý rok se mi stalo, že na mě zazvonila paní, že si přijde koupit jako Vánočku. Já si říkám, nezvíte se, jako já ji neprodávám. Ne, já jsem viděla v novinách, já ji ale neprodávám. Že děláte 18, tak je 20, ne? No, ale to už bylo v den, kdy už jsem měla upečený. Jo, jako, tam přišla dřív, zazvonila u nás doma. S předstihem, jo? Ne, já to nemám kam dávat. Jako. Dole fotka se najdete telefon na Moniku. Ne, prostě vás to ne. No já ano, jezdila jsem a byla jsem vlastně jako, nějak jsem to Karlovi jednou nabídla, on ježiš, já měl rád sladký. Já jako sladký rád, no takže jsem se potom vždycky jako s prominutím vesrala na Bertramku na Štědrý den. No kdo může vidět svůj idol, ještě vánoční idol prostě na Štědrý den. Takže já byla úplně šťastná a vždycky to bylo strašně příjemný. Takže 24. si každý rok naběhla s Vánočkou. Ano, a nejdřív jako sama, a že byla jsem tam s Karlem a s holkama, s Ivankou, a potom, už když jsem měla děti, tak jsme tam jezdili takhle. Celá rodina. Celá rodina jsme tam uvelebili a poslouchali. Tak oni asi hodně věcí vařili, že jo, takže... Jo, bylo to strašně jako fajn. A já jsem ještě teda krom toho jsem tam vozila Kájovi, protože moje mamka dělá výbornou Kubu, tak Kubu. Takže ty jsi vlastně vařila pro Gothovi za všechny. To vůbec. Ale jsem moc, to opravdu ne, ale jsem moc ráda, že to takhle jako bylo, že jsem měla vůbec tu možnost s ním takhle jako bejt. A jenom jsem chtěla říct, že byl můj idol a ty Vánoce já s ním mám tak spjatý, že prostě bez něj vůbec si to neumím představit. A já jsem pak točila vánoční desku a to bylo zrovna v době, kdy Kájan nebyl zdravej. A pan producent se mě ptal, jestli tam chci nějaký duet. Já jsem říkala, hele ne, já jediný, koho bych chtěla na duet je Karel Gott a ten teď nespívá, takže mi je to trapný jako se ptát. No, a on pak udělal Karel takovou zásadní chybu, jsme spolu poměrně jako často telefonovali, takže jsme spolu nějak mluvili a bylo to někdy v květnu a já jsem tu desku točila a připravovala a on mi říkal, tak já se těším, Monečko, na nějaký jako společný zpívání a já... Ty vole, teď nebo nikdy. Ty jsi nepochopila, že to je taková zdvořilostní věta na závěr? Hele, ale to k tomu se dostanu. Ale to už se mi jednou stalo, že vlastně Karel mi řekl, že mám hlasy, že to je jako blbý, že to takhle tady říkám o sobě, ale Karel Gott o mně v nějakém rozhovoru a i mně řekl, že mám křišťál v hlase. Bylo to v tom rozhovoru, mělo třeba 16 000 zhlédnutí, z toho 15 900krát jsem si to pustila já. Byla jsem úplně šťastná. Takže to řekl. A vlastně on to řekl a já jsem mu i tenkrát křtěla nějaký jako výběr hitů a on jako mi řekl asi po letech, no vy jste jediná, která se mnou nechce mít duet. A já, jak nechci mít? Odeď, já jsem vám řekl, že zpíváte překrásně, že máte křišťál. A jsem říká, Kájo, já jsem to brala, že tak jako... No ale on to byla jako nabídka vlastně. Takže jsi vlastně vzala si ho na duet, aby jako nebyl smutnej. Takže nic, takže jsme pak duet natočili a pak tady to bylo, tady ten telefonát a teď jsem si říkala, teď nebo někdy já mu to jako zkusím říct. Ale mě by to fakt, já bych si to sama nedovolila. Tím, jak tohle řekl,
Tak jsem říkala, Kájo, já točím vánoční desku a vy jste takový můj jako vánoční muž. Prostě Karel Gott Ježíšek. Tak, jsou toho Mikuláše vánoční muž, no pokračuj. No tak on je ta slavnostní chvíle. Prostě Karel je slavnostní chvíle. Ten je ta třešnička na dortu, to finále vždycky velký je Karel. Prostě tak to je, všichni to tak máme zafixovaný a vlastně... Omlouvám se, dneska finále bude Bob Klepl jako A ten ho měl taky, teda Bob taky měl Karla rád. Nicméně, tak se tohle stalo a my jsme tu písničku jako natočili a bylo strašně vtipný vnímat to, jak on to vnímá, protože, no to už jsem taky zpíval. Taky už jsem to zpíval. Tak nám nakonec Krištof Marek napsal píseň. A já jsem šťastná, že na té vánoční desce mám toho vánočního mýho idola. Chtěl jsem se potom s tebou zaspívat a říkal jsem si nakonec, nechme to být. Prosím tě, ale ještě jedna věc mě zaujala ke Karlu Gottovi. On tvoji babičku odnaučil číst bulvár. To mě zaujalo. No, Kája byl jako, že jo, strašně jako gentleman a tak jako vždycky vyvažoval a vážil slova, který řekne. A myslím si, že byl jako velký diplomat. Ale moji babičku, která teda bohužel teda taky už tady není, tak babička četla bulvár a strašně to trápilo. A vždycky chodila ona z Benešova, tak chodila po Benešově a ta paní trafikantka už na ní jako mávala a říkala, paní Výpustová, máme tady Monička, je tady, že jo, tam takový příšernosti prostě se psali, takže babička vždycky úplně na mrtvici. Teď, aby to si to nikdo nemyslela, jestli tomu ty lidi věří a Bůh ví, jak to je. No tak fakt jí to trápilo a já jsem říkala, babi, tak to nečti, tak to jako nekupuj, tak se na to vykašli. Ne, to, no a pak já je jsem zpívala, je to v novinách, přesně. O naší holčice to tam je. A pak se stalo, že já jsem právě jela s Karlem to turné a zpívali jsme v Táboře. Babička tam s dědou přijeli a měli možnost se s Karlem jako pak sejít a vyfotit. A já jsem to jako nějak jsme... Prostě babička je tak, byla taková jako já, že hodně jako povídala. Takže na Karla začala něco. začala mu něco vyprávět. A Kája na to říkala, Ježíš, ale tak to nečtěte. Babička, jak? No ale... No tak si to ani nekupujte. No a pak babička šla po městě, trafikantka, máte tady Moničku, nezapomeň se, já si to nekoupím, mě to říkal Karel Gott. Já už to vím od Karla Gotta všechno. Ať to něco... Co ta holka dělala, to už dávno vím. Tak to bylo jako vtipný, že mě babička neposlechla toho Káju, jo. Taky vnučku nebude poslouchat. No, ne, tak to bylo jako milý. No to je krásný. No ale tak ty jsi dneska veliká hvězda. Jo. Tak co bys tady jinak dělala, že? Ale, ne, ale tak máš cenu Thálie za Funny Girl, další dvě nominace, ve spoustě muzikálů normálně hraješ, když ponecháme to období, ale mě vždycky fascinuje, jak ty začátky byly takový trudomyslný, no. Nebyly, jak, to, no. Jak maminka si nepřála, aby si zpívala. Tak nikdo si to nepřál. Říkali ti, že to si jinak neumíš. No, to mi říkali hodně kritici a všichni. No tak hele... Počkej, ještě tak... v kinově dětském sboru ti snad říkali, že mutuješ. No, to jsem měla mutaci, jako mají kluci. Jo. No. Kde se to u tebe vzalo? No, taky nevím. Ano. Úplně jako, normálně jsem se dala mluvit. Máme tady dneska sexuologa, máš to vyřešený, jo, v té době. Jo. Ale prostě normálně jsem ve 13 začala tak mluvit. A takže jsem šla, pak už jsem nevědělo, co s tím, tak jsem šla jako na foniatrii a paní doktorka řekla, že mám mutaci, jako mají chlapci a že zřejmě teda bych neměla zpívat a rozhodně v životě jako nebudu moc zpívat. No a ona tam mutace nějak přešla, nějaký ta prognóza úplně nevyšla a já jsem za to teda ráda. No nicméně jo, takhle to jako bylo, ale takhle ten začátek, kdo má začátek, jaký jako jednoduchý. Mrzelo mě to pochopitelně, protože já když jsem v těch 16 začínala, tak jsem měla pocit, že každý omdlí, protože já jsem byla šťastná, že to můžu dělat a myslela jsem, že to je tak jako vidět to moje štěstí, že každý to jako pochopí, no tak každý to úplně nepochopil. Čili ty jsi přišla a začala si zpívat. Kde to šlo? Ne, tak jako začala jsem zpívat, mý rodiče kamarádili s Michalem Davidem, my jsme k ním chodili na návštěvy, on měl doma nahrávací studio. Promiň, to bylo bez Vánoček, ale. To jsem ještě neuměla víc Vánočky. V 16 jsem ještě nepekla. No, dobře, já se zjišťuji, jako jak to. No. Jak získáváš ty písničky. Takže jsme k němu jako chodili a já jsem hrozně jako chtěla zpívat a tím, jak on měl doma to studio, tak já tam furt lezla, že ho furt jsem čuměla, ale to už mi bylo míň, jako daleko, než jsme začali s Michalem teda vytvářet nějaký písně. Pak jsme udělali písničku, tu on nabít gramofonní firmě, ta řekla, že to vydá. A já jsem potřebovala svolení rodičů, což nebylo úplně jednoduchý, protože pro mě nebylo 18, že jo? Což nebylo úplně jednoduchý, protože máma prostě měla o mém životě úplně jinou představu. Jakou? No, abych třeba byla lékařka, já třeba nesnáším krev a vidím krev a trošku omdlívám, takže myslím, že to bych asi nedávala. Ideální předpoklad pro lékařku? Ano, tak nebo chtěla bych byla právnička a tak, nebo prostě měla nějak, nebo takhle, abych byla cokoliv jiného než umělec. Prostě, aby se nějak slušně živěla. Ano, abych měla normální povolání, ano, jako mají normální lidi. Ano.
No, tak nakonec se na ní nemůžeš zlobit. No, ano, tak nakonec mi to povolila, protože řekla, že ta představa, že já budu jednou stát na Pavlači, říká, paní, kde já mohla být, mě to ta máma tenkrát povolila, to byste koukala. Tak mi to teda povolila. A ty to podepsala. A my jsme teda začali vytvářet nějakou hudbu, akorát v těch 90. letech na začátku Michalovi Davidovi úplně nepřálo, takže v podstatě to, co bylo od Michala, bylo ještě horší, než by to normálně bylo, jako špatný. No takže ten začátek byl jako těžkej, v tom smyslu jako těžkej. No nějak jsem to viděl takhle. Upřímně já teď zpětně, když se na to podívám, tak nechápu, kde jsem brala tu víru, že se to zlomí a že mě někdy někdo bude jako mít rád a bude mě chtít na to vystoupení, ale vlastně se to nějak jako zlomilo. Myslím si, že víc než nějaký můj zpěv se ukázalo, že je dobrý moje výdrž. Že jako jsem to jako ustála. Jako, že vydržíš všechno? To asi ne, všechno určitě ne. Ale že jsem prostě tomu nějakýmu snu, že jsem si za ním jako šla a že vždycky to jsem se někam vyškrábala a už jsem měla pocit, že to bude lepší a zase jsem spadla dolů. A takhle to jako se... Až najednou už jsem někde se posadila a tam vlastně, což byl muzikál, vůbec mě nenapadlo v té době, protože já jsem původně chtěla být jako zpěvačka hitů a být v rádiu a v televizi a být jako Madonna. To byl jako můj sen. Čiže, kde se stala chyba? To nevím, někde cestou. Někde. Prostě žádnou moji píseň jako nikdy pořádně ráda nehrála. Nikdy se žádný písničky nestal hit. Tou Madonou jsem se teda taky nestala. Ale vypadáte podobně. Ale teď, když je jí kolik? Hodně? díky moc. Já nečekal, to budeš srovnávat, já to srovnával s celou její kariéru. Já jsem myslel, ona v 80. a ty dneska. A ty jsi milý, tak to zase taky jako Uber. No v každém případě prostě pak se stalo... Se nezavděčíte. Ne, tak já mám zrcadlo, vidím tu realitu. A v každém případě pak se prostě stalo, že přišly muzikály a mě by vůbec nenapadlo, protože já jsem neměla žádný jako vzdělání herecký a tak dále, že vlastně já budu mít ráda muzikál, ten muzik, přestože jsem v tom vůbec nebyla kovaná, vzdělaná, neměla jsem přehled, ne, že bych ho teda teď měla větší, ale prostě se to tak jako stalo, že najednou ty muzikály byly pro mě to pravý, aniž bych já si to nějak vybrala, tak ten muzikál tak přišel. A vlastně tím, že jsem hodně hrála divadlo a hodně se věnovala tomu, tak jsem tu solovou dráhu nebo ty vymýšlení těch písniček, protože já si je neumím napsat, tak jako upozaďovala. Mm. Protože vlastně, když uděláš muzikál, tak máš okamžitou reakci, rovnou ti řekne režisér a pak diváci, jestli chodí nebo nechodí, jestli je to baví nebo netěší. Když u těch písní něco vytvoříš, pak se to dlouho, že jo, než se to vydá, pak se to vydá, objížíš všechny rády a tam ti řeknou, no je to moc hezký a už to nikdy nezahrajou. Takže ty vlastně vůbec těm lidem se to tím pádem nedostane, takže je to ohromná práce a ten, než se přijde na to ten, nějaká ta odezva, tak nebyla. Tak já jsem se začala víc věnovat tomu divadlu. Naštěstí to... Na zemětě. Já jsem tady, že mám ten stůl, tak... Na jo, dělá takhle to. Ale no takže to jako takhle nějak začalo jako fungovat, tak ale... No, ale to je úplně jedno, na co jsem se ptal. Já jsem zase rozvěl. Já trošku jako větvy, mám s tím trošku problém. Ne, je pravda, jsi začal jako zpěvačka, dneska hraješ tu činohru, já chápu, proč už. Proč? No, protože ty potřebuješ ten verbální projev, evidentně. Asi, že jo. Asi, ale já i na koncertech, já třeba jako mám hrozně ráda koncerty, evidentně jsou i lidi, kteří mají rádi moje koncerty, protože na ně pravidelně chodí. A já vlastně, mimo toho, že zpívám, jako hodně lidem vyprávím. Hodně. To mě překvapuje. Hodně. Jakože... Já mám jako problém se vždycky vejít do nějakého času, že mi třeba řeknou, že to má trvat hodinu a pak zjistíme, že... Je to možný, že tady budu trošku překvapovat. Takhle jako v 10 jede poslední metro, víš to? Nevím. Ne. Já jsem tady autem, pardon. Kdyby se aspoň na ty lidi myslela, no to je jedno. Ale prosím tě ještě k tvý mamince, která ti tak nepřála tu kariéru. Já jsem někde četl, že ona tě naučila, že když něco chceš, aby jsi to řekla. Ano. A to umíš? No tak jasně. Jako v nějakým... Myslím si, že je hrozně důležitý být jako... Vys ten Karel, když jsme se o tom bavili. No. Tak vlastně já jsem ho chtěla na tu desku, ale v životě bych ho neoslovila sama, protože bych se jako bála, protože byl po té nemoci nebo ještě v té léčbě. Připadlo mi to blbý, ale když to řekl, tak já jsem věděla, že ho tam chci, tak to řeknu, abych toho pak nelitovala. A on by mohl pak říct, Moniko, nezlobte se, já to dělat nechci a bylo by to vyřešené a já bych věděla, na čem jsem. Ale taková ta nejistota, myslím, že ta přímost, nebo když něco prostě chceš, jako hodně, já jsem chtěla Karla s ním zpívat Vánoce, tak se to jako, tak se to buď to vyjde nebo nevyjde, ale aspoň to zkusíš. Jasně, aspoň jsem to zkusil, to je pravda. To je strašně podle mě důležitý, jako životně. No ano. Teta Moňa radí. Teta Moňa radí.
To už bylo v nějakém filmu, myslím, aspoň jsem to zkusil, myslím, přelet nad koukačím hnízdem, ale to je jedno. A ty jsi ještě jako matka, to je třeba říct, to, co jste jeba naposledy, tak jsi spořídila dvě děti a jednoho přítěle. Ano, my jsme totiž, já jsem u Honzy jednou jako byla, a to jsem byla ještě krásná, štíhla, začala jsem chodit s hornou, to je 6 let. Uh-huh. Promiň. No nic, jenom suvka. Kdybyste věděli, že už tady byla. Já jsem u Honzy byla. No. Žádno, že má dvě děti od té doby, to je jako novinka. A jenom od té doby se to změnilo. A, to, a ty děti vedeš ty k čemu? Když maminka tě vedla k tomu, že máš... No, důležitý je, aby říkali jako pravdu. Ano. Nesnáším lež. To mi teda taky naučila maminka. A proto to je docela milá historka. Já když jsem chodila do školy... A nebudem potřebovat... Já když jsem chodila do školy na střední školu, tak jsem občas šla za školu. Vysíláš se později, viď? Jo. Takže jsem občas začala chodit jako za školu, což jako není úplně dobrý. Čili za hotelovku? Za hotelovku jsem chodila občas. A umíš vařit? Teď už jo, ale jo. Z hotelovky jsem se to nenaučila, protože tam jsme dělali jenom pomocný práce. Ale v každém případě, takže jsem občas šla za školu. Tak se jednou jako stalo, nevím, co to mámu napadlo, že mi volal nějaký fotograf. A máma, která opravdu byla proti tomu mému zpívání a všechno tak jako spíš dělala, abych to nemohla dělat, tak zavolala, protože volal ten fotograf do školy, vím se, jsem ve škole, tak zavolala do školy, aby mi to jako vyřídili. A oni, no ona tady není. Nemáš být slavná, no? No takže to nebylo úplně dobrý. Takže jsem přišla domů a máma, jak bylo ve škole, a já, dobrý. Máma, zavři ty za dveře, vrať se a rozmysli si, co mi odpovíš. Jak bylo ve škole, a já dobrý. Dostala jsem strašně do držky, ale jako strašně. A to jenom chci říct, že moje maminka má jako 1,56 m, takže je opravdu malinkatá. Takže mě... bylo mi asi 16, takže jsem dostala jako strašně. A pak mi řekla, podívej se. Všechno v životě, a to tak jako bylo, ti odpustím, ale musíš říkat pravdu. No tak pak jsem přišla ze školy, máma, jak bylo ve škole, a já jsem tam nebyla. Hele, ani... Jak často jsi říkala pravdu? No, pak už jsem říkala pravdu, protože mohla já něco udělat. Já už tam od kůra nebyla. A mohla něco udělat, nemohla, vej. Takže jak bylo ve škole, já nevím, já jsem tam nebyla. Chodila jsi častěji do školy nebo za školu? Chodila jsem častěji do školy, ale pak byly jako situace, my jsme se vždycky před školou, tam byla taková pekárna, sešli v té pekárně. Když někdo na tom byl třeba, že se nenaučil na nějaký test. Tak jsme se tam jako, tam byla pekárna, tak byl pult a takhle byla taková místnostka, kde si mohl ty výrobky sníst. A tam nebylo vidět, že jo. No a tak jsme se vždycky šli do té pekárny si jako pro svačinu a vždycky, když tam v té místnosti někdo seděl, tak říkal, ty vole, umíš to, já to neumím. No tak to nemohlo jít. Když nás tam bylo víc, kdo to neuměl, tak jsme se vždycky jsme počkali, až všichni odejdou, i profesoři, že jo, kteří do té pekárny chodili taky, tam seděl, aby tě nikdo neviděl a zase jsme prostě odjeli pryč někam do Prahy. Já jsem třeba díky tomu odmaturovala, protože jsem chodila za školu do kina, když jsem teda měla jako zrovna peníze. Odmaturovala z kina? Ne, no jako z češtiny, víš? Jo, takhle, že to, co jsi měla přečíst, jsi viděla v kině. Ano. Co byla maturitní otázka? Vím, že jsem měla pana Hrabala, nevím, co tam bylo ještě dál, ale tak jako, víš, chápeš, to já jsem zpěvačka, nemusím být chytrá. Maturovala jsem v roce 95. Ještě to je první zpěvačka, která to přiznává. No, to tak je. Nemusím být chytrá. Stačí, že jsem milá, umím zpívat. I když to taky nemusíš umět. Takže jenom ta milá stačí. No, jsem milá. Úsměv a odepisovat na žádosti v autogram. V každém případě... Vidíš, říkáš pravdu a tleskaj. Já jsem říkala ale celou dobu pravdu, abyste netleskali, teď jsem smutná. V roce 95 jsem maturovala, tak to už je fakt jako... To je teda sranda, jak jako všechno člověk zapomene, jako úplně. A já jsem třeba na základní škole byla fakt dobrá na matematiku, že jsem chodila i na matematické olympiády, jako takhle dobrá. Já nevím... Takhle chytrá byla. Takhle jsem byla chytrá, děkuju. Ano, teď... Ale... Představte si, že teď, jak byla, jako jak si vždycky je ta karanténa, tak někdo dal z kamarádů na Facebook takový ty matematický, jako... A to je podraz, no. No počkej, ale já byla úplně nepříčetná. No. Já jsem tu jednu luštěla třeba do 3 do rána, já jsem říkala, že jsem takový debil, jako. Takže jsem, no a pak jsem si musela poradit. Fakt jsem na to nepřišla a byla jsem na sebe hrozně rozčílená. A tím pádem jsem si pak začala procvičovat učivo matematiky a zjistila jsem, že jsem skončila ve 4. třídě. Ve 4. třídě jsem ještě ty matematické úlohy dávala, v 5. už hůř a 6. už jsem nedala. Takže takovýhle jsem debil.
A pak jsi šla spát, říká, Moňo, pojď spinkat, se zpěvačka. Ne, ne, ale mě to hrozně jako mrzí, nech toho, mě to jako mrzí, protože jsem to jako uměla a najednou neumím nic, ale jak se to zapomene, že je úplně pusto prázdno. No, to se tak stane. Prosím tě, ale ještě k tomu, jak jsi tady nebyla takovou dobu, když jsi tady byla naposled, tak jsi tak stěžovala, že máš úspěšnou kariéru, a jenom ty chlapi jsou takový jako potvory, že se nějak jako... Asi se asi nestěžovala, ne? Ty jsi se asi to ze mě spíš vytahoval, co? Prostě si řekla, no. Tak si hodila jako do placu, jsem že jako budeš přemýšlela, sama. Že ty budeš asi trošku drbna. Já drbna? Já jenom opakuju to, co vy na sebe řeknete všichni. V bulváru a ty říkala jste, že přemýšlíš, počkej, že budeš sama. Počkej, bulvár je tvoje to. Spravodajská stanice, ano. To si děláš srandu. No, já jsem s Gotem nemluvil. Mě to nevysvětlil. Chyba. No, právě. Ne, ne, ale že tehdy jsi tak jako byla už rozhodnutá, že no tak co, budeš sama a že jsi měla den pod ní naplánováno, kam pojedeš a že půjdeš do Ameriky a tak ano. Dále. A z toho nějak sešlo, ne? To se nějak ne, já jsem v té Americe byla, ale už jsem měla hornu na telefonu. Ne. Už to bylo jako všechno. Ty jsem si, že to je hokejista, to by náhodou se díval. Už není. Už není. Už není. A ty hokej máš ráda, ne? No takhle měla jsem. Jo, měla jsem. Ale tím, a on se stal, Tomáš skončil s hokejem a začal dát kondičního trenéra u fotbalistů. Takže u nás je to tak, že non-stop jde buď fotbal nebo hokej. A musím říct, že přesto, že jsem těm sportům jako... fotbal mi nevadil a hokej jsem měla vyloženě ráda. Mm-hmm. Tak teď najednou, když to máš jako non-stop, tak tě to jako trošku vadí. Trošku hodně. Trošku tě to sere. Až takhle? Až takhle. Z lásky? No, je to jako všeho moc škodí. To je jako, kdybych já mu furt pouštěla nějaký koncerty. To se prostě podle mě nedá vydržet. Tak já teda držím zatím, ale mám vždycky chuť se odstěhovat do Humpolce. Jo. Však, tak ty máš dva syny? Mám dva syny. Na ty nebudou dělat hokej? Takhle. Tadeášovi bude teď 5. No tak to je nejvyšší čas. Nebo vlastně je mu 5. Ano. Teď je mu 5. Vlastně teda, jsem zapomněla. Dobře. Nevím, kterým seš roce, ale... Ne, ne, my jsme v tomhle roce, ale ty jsme se bavili, že to půjde až... Je mu 5, je mu synovi je 5. Takže Tadeášovi je 5. A Matoušovi jsou 2. A Tadeáš od malinka k tomu, jako on to úplně miluje se koukat na televizi na jakýkoliv sport, až mi jako trošku to přišlo jako divný. Myslím, že až Matouš je normální dítě. Protože táda třeba od roka koukal prostě na všechny přenosy úplně takhle, nebo ještě mu bylo míň, úplně jako soustředně. Mám nějaký jako fotky, že kouká Tomáš a vedle ten Tadeáš úplně jako v obaču mě na tu televizi úplně jako a já si to tam točila. Nic, no tak tomu zůstalo a on je kouká na televizi, u nás vlastně jde hodně jako sudou sportovní kanály, tak ona to kouká a podle toho, jaký jde sport, tak podle toho my jedeme. Takže hodně jede hokej, dokonce i chodí na hokej, pak má rád fotbal a pak když je třeba biatlon, tak on si z hokejek udělá lyže. Mm-hmm. Ideální. A jede a střílí, no prostě úplný jako nesmysly, takže ten je, myslím, jako sportem evidentně, to nemá po mně, to má zjevně po tatínkovi. Pro mě, ty nejsi sportovní typ, nebyla někdy? Já úplně ne, no, já to jako beru jako nutný zlo, takže teď třeba chodím běhat, protože vím, že jsem tlustá, mám prdel, ale potřebovala bych to jako schodit a bohužel jinak než sportem to nejde, protože já se úplně neumím omezovat v jídle. Takže... A víš, že od určitýho věku sport nepomůže? Takhle, mě už nepomůže zřejmě nic, takhle. Ale musím to aspoň zkusit. Jo, jo, jo. A takže tak jako je to se sebe zapřením, ale pak mám radost, že jsem to jako zvládla. Ale abych byla takový ten požitkář, jako že jupí, já si jdu zaběhat, budu úplně šťastná. Dneska 15 tak, jsem dala. No, tak to opravdu nemám, jako, to nemám. Vždycky někam jdu, protože tam mám třeba kamaráda, se kterým běhám, nebo s mým Tomášem jdeme běhat a tak, ale jako, že bych jako já sama od sebe jupí, si jdu zaběhat, budu úplně šťastná, tak to fakt nemám. Mám to jenom, protože prostě vím, že bych měla vypadat líp, než vypadám. Ale já jsem se zase větvím. Byli jsme tu, jestli děti budou dělat hokej, no ale no, to jsme dávno... Tadeáš, jo. Tadeáš, ten... evidentně, jo, toho to baví, ten se hokej, fotbal, všecko. A vlastně cokoliv vidí tenis, tak jako začne tam hrát. Ale jako teď jsem jim to zakázala, protože doma jsme měli v obýváku branku. Mm-hmm. A prostě, hokejovou, je? Hokejovou. A zakázala jsem to v momentě takovou jako malou, ale to je jedno, no. Měli jsme tam branku. A on, ten táda v tom je docela jako šikovnej a zakázala jsem to v momentě, kdy jsem kojila toho mladšího Matouše, když jsem měla, jsem seděla jako v sedačce, kojila jsem a najednou mi prostě třetí puk letěl okolo hlavy. Tak jsem začala říct, že už toho mám do prdele dost, takže už tam s nima opravdu nebudu. A že prostě zabiju to malý dítě a mě urazej palici, že tam prostě nebudu. Takže od té doby tam není branka. Kde je? No je v garáži. Je v garáži.
A oni si jako vyndávají, oni vždycky vystěhují všechny auta, jako protože my bydlíme v domě, kde bydlí moje maminka a brácha, my se vystěhují všechny auta a no včera jsem přijela z nákupu a byl takový řev, že jsem teď jako nejezdí, my máme zápas. Jo, takže já nemůžu jít domů, protože oni mají zápas v garáži, tak já tam stála, protože pak jsem říkala, já přece nebudu stát doprčit před garáží, protože oni si tam hrajou zápas, to ti jako vůbec, takže... To je trošku jako debilní ta rodina v tomhle a tatínek ho v tom podporuje, protože je šťastný, takže oni si tam jako buď jedou hokej nebo fotbal. A Matouš teda to má dost na salámu a minule to bylo jako opravdu roztomilý. Matouš je ten dvouletej. Jasně. Tak ten se jako zapojuje, ale nebaví ho to tak, jako toho tádu. Jako toho to bavilo i v tomhle věku jako extrémně. Takže oni si tam hráli, Tomáš Tadášem. A Tomáš se tam dal mobil, že jako nahraje. Jo, jako by měli pomátku, tak to tam takhle postavil a měl to tam prý asi 3 minuty, oni hráli a Matouš si stoupnul před ten telefon a dělal. A má ty 3 minuty tam toho pidižvíka, který si tam jako na sebe kouká. A to mi přišlo teda strašně jako vtipné. Takže jeden bude hokejista a druhej? Druhej asi herec. Jo, ty myslíš, že to je herec? Vidíš nevím, to na herce? Nevím. To je ale každopádně, ať ti to vyjde. Monika Absolová. Děkuju. Děkuju vodu. Děkuju. Děkuju. Zrovna v tom nejzajímavějším. No, ale dneska tady bude sexolog, tak to ještě, tak ještě se tomu můžeme vrátit. K čemu? No ne, tak on se sám jako prohlížel, smál se na sebe. Já to ještě viděl s tou tvojí červenou rtěnkou, bych jsem se představil. Tak on nemá takovou hubu naštěstí. Má jako normální pusu, jako člověk. Ty jsi mi jednou říkala, jak říkají tvým ústům, ale to nebudem rozebírat. Ne. Ne, to si najdete na internetu, nebo jakže to bylo? Ne, já ti to nebudu říkat. Dobře, nechme toho...